Pane Němec, řeknu vám to jako kolegovi z plaveckého klubu, že vy tady u soudu podvádíte několik let, porušujete občanský soudní řád, minule to tady zaznělo, a podatnou to přišlo, to, že to není oražené, neznamená, že to, co jsem vám půjčil, mi nevrátíte, a seznámil jsem s tím paní Janouškovou, protože minule měla výtky k vašemu jednání a vy mě musíte dát prostor, abych tady mohl mluvit, protože na vás je několik trestních oznámení, vidím, že záznamové zařízení svítí, máte diktafon, budete si tam diktovat zase to, co chcete, nebo jak to bude? Obeznámte tady obě strany sporu, že jsou na vás trestní oznámení pro podvody na soudu. Já vám pošlu nálezy ústavního soudu, aby jsme si rozuměli. Tak, můžete mi prosím vás vykázat a vrátit ten papír, co jsem doručil na podatelnu? Zapomněl jste tam říct, že máte vrátit ten papír do toho diktafonu. To děláte běžně, že si tam řeknete část pasáže, která je řečena. Vraťte mi ten papír. Zavolejte si ochránku a vraťte mi ten papír. Já ho chci zpátky. To, že si nasadíte talár, neznamená, že jste podvodník a děláte účelové jednání. Nazdar. Vy jste mi ho nevrátil, já jsem si ho vzal, vy jste mi ho nechtěl vrátit, co tam žvátáte? Jako? Žvatláte do toho diktafonu jako kot. Takhle podvádíte celou dobu. I u pana Koláře. Vezmete si diktafon, napíšete protokoly, kdy se vám hodí a jsou tam nesmysly, nejsou tam věci, které se vůbec projednávaly. Já kdybych tady byl na těch stranách toho sporu, tak se seberu a odejdu, protože vy jste jako lůza, vy nejste soudce.